Strana 37, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Co budeme počítat? A pro cvičování písemného sčítání a písemného čítání, tak se do toho dáme. Písemné sčítání říkáme co plus ze zadu od jednotek ze spoda nahoru. 6 plus 0 rovná se 6, pěkně do sloupečku, 5 plus 3 rovná se 8, 3 plus 2 rovná se 5. Tak, další příklad. 7 plus 5 rovná se, a pozor, to se 12, zapíšu dvojku, jedničku přičtu k vyššímu řádu, 1 plus 6 rovná se 7, 7 plus 2 rovná se 9 a stovky 3 plus 6 rovná se 9. Tak a teď vy sami, 9 plus 5 rovná se, no zapíšeme. 4. Co uděláme s tou jedničkou? Přičteme k vyššímu řádu. Počítáme. Na plus rovná se 5. A stovky rovná se 9. Tak, odčítání. Pozor! Ze zadu a ze spoda nahoru to je stejné, ale my říkáme, a kolik je 7 a kolik je 3, 7 uh, a kolik je 13? Půjčujeme si a 6. Pozor, vrátit. Vrátíme ke dvojice. Takže tady mám 3 a odčítám a kolik je 6 a 3. 3 a kolik je 9 a 6. 5 a kolik je. Aha, teď si půjčíme 11 a 6. Vracíme. 1 plus 3 rovná se 4 a kolik je 5? A 1, 2 a kolik je 4 a 2? Tak a sami. 8 a kolik je? No, a jde. A kolik je? Kolik? No, 4. Nezapomeňte vrátit. Juj. Dohromady. A kolik je? Jde to? Tak si počtit. A kolik je? Sedm. 10 a kolik je 17? 7. Sedm. Vraťte. A kolik je? 0. Tak tu tam nepíšeme. Tak fajn, ukázali jsme si šest příkladů. Ty zkontrolujeme. Máme dobře, ještě tady nějaké jsou. Na těch si to můžete vyzkoušet ještě dál. Já si myslím, že jsme si to procvičili. No a jestli to bylo málo, tak ještě počítejte nějaké další příklady.